Romantická kulisa románského hradu nad Zlatou řekou. To je dobře známý obraz z centra Dolního Posázaví. Tudy projíždí legendární posázavský Pacifik, který zastavuje i v nedalekých Krhanicích. Název obce je odvozený od slova krhavý neboli slzící. Vy ale plakat nemusíte, protože svůj vysněný pozemek jste našli právě tady a právě teď. Půvabná krajina kolem Krhanic s řekou Sázavou je vyhledávanou lokalitou. Její atraktivitu navíc umocňuje dostupnost Prahy nejslavnější českou lokálkou. Tohle je místo, kde najdete svůj klid. Na kraji hornopožárského lesa. Na stavebním pozemku, kterému k dokonalosti chybí jen kousek vaší odvahy. Sjel jsem tu ze svahu, protože v projektu je třeba udělat řádnou rozvahu. Příjezdová cesta k domu bude jen jedna z vašich příjemných starostí teď, když už víte, kde budete žít.